Po 15. Dobře. Pojď. Popa. Dělej, já potřebuji chcát, ty vole. Hej, to bylo diskutabilní. Dělej. Jaký byl? Já si myslím taky, že byl to. Dej mi ten míček, vole, já se pokřiju, vole. Nebyl out, teda? Ne, my jsme ho viděli dobře. Spornej. Já pověděl, že byl O, sporný, Míra kecá, vole. Teďka hraje s tebou, vole, to je už nejka jak ty. A Slávek pověděl co? No, podívej se, vole, aby se pravda neukázala. Pravda se ukáže, protože tam se pěkně poděchaný, vole. Ne, to máš ty nepůjde. Jo, pojď. Jo. To je on. Jo. Jo, to. Hraj. Nemůžu. Ty vole, jak nemůžeš? Ven. Jo. Ty vole, on je míček od tebe je krok, vole, a ty můžeš. A teď nemůžu, ty vej. Ne, ty jsi jak Víš, jak jsem unavený už. Boj se. Ne, víš, jak mi už nohy nesloužej. Teď jsem taky už starý, vole. Na prcálek, pane. mladej, vole, na to, a ten jsem Jo. starý. Teď jdu do něj. Jo! To bylo pěkný, to byl přesná čára. Přesná čára. Všechny vám Jo, nebyl 4 pá. To nebyl pane. Přesná čára. Vole, Jarouši, takhle To je to. ještě. No, přesná čára, to šel pohodně. Ale kamaráde, mám tě rád, To vole. byl lajňák. Já tebe taky uznám To si byl všechno, tak tohle krásný bylo lajňák. Cože? 15 do kurtu, ty vole. Jo. Takže já vám řekl s balmíčkem jednou kemu. Byl dobrý. Byl dobrý. Ne, byl do kurtu. Ne, dobrý. Byl do kurtu. Ale rozhodčí, Slávek řekl, Jestli že byl je tenhle dobrý, Byl. tak tam ten byl špatný. Ten byl ještě lepší. Ten byl do kurtu, já jsem se koukal, byl do kurtu. Byl 15 do kurtu. 4 s powerem. Když s tebou nebude Buda chodit na pivo, budu s tebou chodit já. To si dělej, jaký byl. Byl dobrý, Jaro. Fakt, opravdu byl dobrý. Koukal jsem na něj. Jasný místo. Koukal. Zaujmi pozici. Koukal jsem na něj. 4 powerem. Máte štěstí, že tady je síť, vole, jinak bych tam lítnul na vás. Já nemám sílu klid. Já musím jít dál, vole. Schopnej mi nakouřit. Nemusíš jít auto za paří, vole, pravda se ukázala, jestli to byl aut nebo vedle. No, tak jo. Byl to auto, tohle budeme hrát. Nebyl to aut, ty vole, sám to víš. Pravda se ukázala. Vedem? My vedem. Tak. Nedržíš mě? Ne, neboj. Hele, když se neukazuj. Dělej ráj, vole. To se pokřiju. Dobrý. Hezký výček. Co? Aut 30, ty vole. Co kecáš, ty vole? Ne, o tom Kam koukáš, ty vole? Máš sapecký brýle, vole, a koukáš. Takže budeš vidět, ty vole. Ty vole, to bylo ještě. Jo, teď to bylo. To je on. Pojď. Hraj, jdu. Poslali jste na párek, vole. Jirka, víš, ty se čeká tady. Poda. Ten čel na párek, vole. Ten čel na párek. Jo, to už jo. To bylo z prostý od Dušana. Stejně, jo. Prdeli a stejně. Dušane, čaučo. Jo, to je hezký. Jo! Ne, já to chtěl dát. Jsem mu dal, veď. Jsem mu jí. To byla nechytatelná. Ne, Máme víc. ne, já jsem vymýšlel. A, jasně vedle.
Ale ne, ty vole. Na párek. Pozor na auty, ale pozor. Ty vole. To byla rána. Pozor! Dva. Sávku běž. Já nevím, jak on tě,